Čauky, čauky a vítejte nové videa. Dneska to bude 18 faktů o mně. Číslo 1. Mé křestní jméno je Mario Kakara, ale to už asi většina z vás ví, protože už jsem to v předešlém videu řekl. Číslo 2. Hraju na kytaru a chodím do lidové školy umění. Číslo 3. Teď hraju fotbal a hraju ho už druhým rokem. Teďka nedávno jsme měli turnaj a skončili to předposlední, takže super. Číslo 3. Teď momentálně hraju Uncharted 4 a The Last of Us jako hry na PlayStation 4. Číslo 5. Zbožňuju hudbu, ale nevidím, když mám nasazené sluchátka na uších a někdo do mě mluví. Je to fakt nepříjemné a úplně si říkáte, co tam člověk asi povídá, co tady člověk asi mluví. To samé. Pak jde. Za 6. Mám Sabaka a je to Jack Russell Terrier, moc ho asi ve videích používat nebudu, ale to je úplně jedno. Číslo 7. Mám bráchu, který má 9 let a toho asi uvidíte dost často ve videích, protože s ním budu natáčet asi časem různé challenge. Číslo 8. Když jsem venku, nejraději skáču parkour, ale taky si občas zahraju i fotbal na fotbalovém hřišti. Číslo 9. Nenávidím školu. Číslo 10. Moje nejoblíbenější jídlo je svíčková, ale nemám rád v ní hovězí maso. Kdo má rád hovězí maso? Číslo 11. Neumím číst, psát ani počítat, ale za to umím čínsky. Číslo 12. Mám holku, ale za to mám rolku. Mám rád slunce, ale nemám rád, když je tma, protože když je tma, tak na nic nevidíte, občas se člověk i bojí a když slyší různé zvuky, tak je to fakt dost nepříjemné. A slunce mám rád proto, protože když si vidí slunce, tak je teplo a když je teplo, můžete jít ven. Za číslo 14. Potřebuji zapasnout prostor a proto tady nemám žádnou užitečnou informaci, kterou byste se o mě mohli dozvědět. Číslo 15. Moc nečtu, ale zbožňuji deník malého poserutky a taky mám rád dějepis. Číslo 16. Když jsem sám doma, tak si jdu lehnout a dělám různé věci se svým psem. Hraju si s ním. Jo. 17. Můj nejoblíbenější film je Harry Potter. Říkejte si, co chcete, ale prostě Harry Potter na to nic nemá. Číslo 19. Učím se počítat a proto nemám tušení, kolika je to informace. Číslo 19. Doufám, že vás těchto 18 informací o mě celkem pobavilo a že jste se o mě i něco užitečného dozvěděli a doufám, že se budete těšit na další video. Pokud se vám tohle video, dejte like, pokud vám to přišlo jako velké hovno, tak můžete dát dislike. Kdo nedal odběr, tak mi ho prosím vás dá, ať to uvidí co nejvíc lidí a taky to můžete i sdílet. Tohle video bych rád ukončil a čau čau.